Dobrý večer. Známý bavič skončil v nemocnici poté, co ho jeden z diváků napadl přímo během vystoupení. O koho jde, to se dozvíte za 5 minut v televizních novinách. Začínáme o 7:30. Bývalý pražský muslimský duchovní a jeho 2 příbuzní nejsou první čeští občané obvinění z terorismu. Prvním byl Jan Silovský ze spáleného Poříčí na Plzeňsku. Další jsou Markéta Všelichová a Miroslav Farx, kteří si odpykávají trest v tureckém vězení. Zatímco na východě republiky dnes mrzlo, na západě bylo až 5 stupňů Celsia. Přestože se má oteplovat, meteorologové zítra na východě republiky varují před mrznoucím deštěm a ledovkou. Dálniční policie České republiky má nové pomocníky. Ojeté pasaty, které denně využívá, doplnila 19 superby v nejvýkonnější variantě v hodnotě za více než 32 milionů korun. Ve sněmovně se bude zase prodávat alkohol ve dnech, kdy mají poslanci schůzi. Rozhodl o tom předseda poslanecké sněmovny Radek Vondráček. Více už kolegyně Lucie Hřebanská. Lucie, zdůvodnil nějak šéf sněmovny své rozhodnutí? Majitelé psů často řeší, zda oblékat nebo neoblékat své psy. Většina ale různé bundy a svetříky kupuje. Kolik jsou lidé ochotní za takovou psí módu zaplatit? To se dozvíte dnes večer v magazínu Weekend. Brutálním napadením skončilo vystoupení amerického komika Stevea Browna. V Jižní Karolíně ho jeden z diváků zbyl přímo během vystoupení. Komik musel být po napadení ošetřen v nemocnici.